Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebrdást a vítejte u dalšího dílu z mé série První dojmy a dneska tady máme Dungeon Souls. Ta obrazovka vypadá dost retro, ale nebojte se, nic extra retro to není. Je to roguelike, je to Nuclear Throne, je to Isaac, jsou to všechny tyhle hry dohromady. A proto jsem si řekl, že je to ideální kombo pro mě. Je to samozřejmě indie nezávislá hra, je v Early Access, stojí zase asi kolem 10 Eček, takže nic hroznýho a je relativně super. A proč relativně, o tom se zmíním později, teď vám o ní něco řeknu. Takže máte na výběr z dost postav, asi ze 6, pokud se nemýlim. A každá postava je něčím speciální, každá postava má jiné vlastnosti, jiný styl útoku, jiný věci, co může dělat. V podstatě, pokud vás zajímá příběh, tak o co v této hře je, že tohle jsou padlí hrdinové všechno a hledají takzvaný Soul Orb, který je dokáže oživit. Jo? A vy si je tady vždycky ožvemete, oživíte a bojujete s nima skrz všechny ty patra nebo levely, které se v této hře objevují. Máte tady různé jednoduchosti, máte tady Easy, Normal a Nightmare. Nightmare vypadá opravdu strašitelně. Já hraju většinou jenom na normal. Easy mi přijde moc jednoduchý a normal je takový normální. Každý z nich má samozřejmě speciální útok, což je to nahoře, vidíte, to je X-Swing. A potom má speciální vlastnosti, dvě. Shout of Rage má třeba Barbar a Thunder X. Shout of Rage mu dává rychlejší útok. Thunder X mu dává útok na dálku, takový kouzlo a každý z nich má různé vlastnosti, takže se na ně postupně podíváme a začneme mým nejoblíbenějším, což je Archer, protože s ním budu hodně porovnávat ty ostatní, dáme si to teda normal a půjdeme do toho. V čem se to liší třeba od Isaaca a v čem je to společný s Nuclear Throne je, že střílíte šipkou. Jo? Střílíte šipkou, zaměřujete si. Není to úplně přesný, vidíte, vždycky to netrefí tam, kam míříte, což je samozřejmě součástí hry. Má tady různý truhlice, tady z ní jsme dostali hned zrovna item, který je tady ten, což je pěkný. Nicméně já mám rád šanci na vypuštění rakety, takže to si rozhodně vemu. A pravým čudlíkem vždycky aktivujete ten váš speciální skill, který máte. Jo, u Archera ten první je, že střílíte víc šípů po chvíli, jak jste si mohli všimnout místo normálního útoku. A když kliknete na kvéčko, tak si přepnete do toho druhýho. Tak, taky tady máme ten Mystery Potiony, který vám buď to zvýšejí vaše staty, který vidíte, když zmášnete tabulátor, anebo snížej. Berete to spacem. A vidíte, snížilo nám to útok, předtím jsme měli 4-2, teda zvýšilo, teďka máme 6-2, taky vám z toho můžou padnout itemy, jak už jsme zjistili, a tohle je pěkný, tohle je, wow, shit, tohle byla past, a já jsem si ji vůbec nevšiml, tak i takhle v této hře může to dopadnout, nevadí, začneme znova, zjistě jsme měli dobrý item, mimochodem tam ten magnet je jako v Nuclear Throne Plutonium Hunger, že to k vám přitahuje všechny ty krystaly, které se nacházejí na zemi. A ty krystaly musíte sbírat. Tak, tady to je ten druhý útok. Archer, jak si můžete všimnout, je docela silný. Zaměřuje se na útok na dálku a na útok ve velký, jakože area of effect. Ve velký oblasti kolem vás. Takže proto je Archer moje nejoblíbenější postava a opravdu mě to za ní baví. Co tady máme? Dobrá, vezmeme si tady to Soul Jar, to je lifesteal, občas můžete ukradnout duši nepřátel, což je opravdu dobrý, protože s Archerem zabijete hodně nepřátel, hodně najednou. Už jsem s ním zažil pár hodně dobrých kombinací, takže třeba se nám podaří dneska k nějaký dostat. A jak to teda funguje, ty levely? Určitě jste si všimli těhle znamení na zemi, na který vždycky, když vlezu, tak to spawne spousta nepřátel. A vaším úkolem je vždycky v každém levelu šlápnout na všechny tady ty znamení, aktivovat je, jo, ono to spawne nepřátel, a až se aktivujou všechny na tom patře, tak se vám otevřou ty dveře, jak už jste tam chvilku mohli v tom minulém levelu vidět. Ten se objevil přímo na mě. Oni moc nechtějí,
abyste tady na tom patře zůstávali. Zmášete F, tak se můžete vyhýlovat, protože ten, to čtvrtý, co vidíte vedle těch vlastností, který máme, je vaše health potion, jo. Takže teďka momentálně máme jenom jeden, což není ideální, ale v téhle hře o ně není zas taková nouze. Jediný, co mi trošku vadí, když se jako s ohledem na, na ty vlastnosti, které máme, je, nebo ne s ohledem na ty vlastnosti, s ohledem na ty, jak aktivujete na zemi ty věci, takže nevidíte, kolik jste jich z kolika aktivovali. Nicméně se nám, wow, vidíte, jen takový malej klik a můžeme jít do dalšího levelu. Už mě to zase málem dostalo. Taky samozřejmě tady existuje takový prvek, jako byl duch ve spelankách, jestli si pamatujete, že když jste na levelu moc dlouho, tak to na vás vypustí takovýho ducha a bude se vás to snažit z toho patra vyhodit, což je docela chytrý, si myslím. Jo, a ten Nightmare, ten Bloody Nightmare, nebo tak nějak se jmenoval, jak tam vyběh, tak ten vám postupně bude brát životy, když se objeví blízko u vás do té doby, než vás nezabije. Takže vy musíte utíct pryč do nového patra. Teď se nám podařilo do toho nového patra dostat. Vidíte, tady už bojujeme proti jiným nepřátelům. Máme tady skeletony. Pojď. Yeah, attack decreased ze 4-2 na 2-2. Takže teďka máme daleko menší damage. Zase na druhou stranu vždycky, když získáte level, jak jste si mohli všimnout, když jsme získali. Já jsem si nezapomněl koupit ten item. Ach jo, no, nedá se nic dělat. Pojď, všichni umřete. Já vás tady rozstřílim úplně naraz. Ha, to bylo dobrý, spousta peněz jsme získali. Když získáte level, jako jsme získali předtím, jak jste si mohli všimnout, tak se vám vyhýlují nějaký životy. A taky dostanete jeden bod, který můžete někam vložit, jo. Takže já ho vložím do útoku, když jsme sakra o ten jeden přišli. No a teďka si budeme moct koupit rakety. A rakety snad budou dobrý. No, movement speed, takže jsme aspoň jeden item dostali zpátky. Víte, občas máte šanci, když vystřelíte, vypustit takovouhle raketu. Ta teda nedává damage vám, já se jenom podívám, aby to nebylo náhodou moc nahlas. Oni ty rakety můžou být občas dost otravný, takže já to lehce přitiším. A escape, return. Tak, už to snad nebude tak hrozný. A tamhle vidíte ty dveře, jak jsou zamčený, jo? Protože jsme neaktivovali ještě všechny. Jenom u těch dveří vždycky vidíte, kolik těch znamení jsme aktivovali. Takže aktivovali jsme 3 z 5. To znamená, že tady ten je předposlední. Z těch modrých nepřátel, z těch taky dostáváte truhlice, jo? Ze kterých vám občas něco padne, občas nic nepadne. Zdá se mi, že dost často tam nic není. Pojď, umři. A další level up, ten se nám bude hodit, protože mám takovej pocit, že teď jdeme na bose. Tak, je to tak? Třetí level, jo. Teď jdeme na bose. A problém je v tom, že já jsem proti tomuhle bossovi ještě nikdy nebojoval s tak málo health potionama. Jo, vždycky jich mám kolem 10. A teďka najednou jich tady budu mít jenom 5. A on je docela nebezpečný a hlavně má spousta životu. Jako nějaký health potion tady od něj dostanete, jo, na začátku. Což je samozřejmě pěkný. Ale taky má dost nebezpečný útoky. Dobrý. Hej! Tam ty zaseklí v té zdi? To bylo dost nefér. Ještě tam nějaký jsou? Aha, to jsem vypustil blbě. Taky nevím, když už namáčknete jednou útok, jak se ho zbavit. To taky jsem úplně nevymyslel. Nebo ne, že bych to nevymyslel, nejsem si jistý, jestli to úplně jde. Takže když si to najednou rozmyslíte, jo, že ne, já nechci útočit, tak pořád můžete mít po ptákách. Tak já se radši to použiju na tyhle, abych se jich zbavil co nejrychlejc. Tak a v truhle jsme nedostali nic. A dostaň raketu.
Jo, připravíme si tenhle útok, protože až on zase spawne nějaký nepřátelé, tak já je budu chtít takhle všechny, co nejrychleji, co nejvíc naraz zabít. Ha, pořádně mu tam pošli rakety. Naštěstí v tom nic nebylo. Takže, pojď, zabij ho. Tak, nějakou damage mu to dalo. Nebylo to nic extra, bohužel ten, nevím jestli mi přímo chybí ten jeden item, který jsme nevzali. Každopádně, jak nám to snížilo ten útok, to rozhodně úplně ideální nebylo. A to už jsem narazil i na daleko hustší itemy a vlastnosti. Oh fuck, tak ten útok nesnáším. Například to, který udělá, že nepřátelé se prostě rozpinknou do všech směrů a vybouchnou. Nebo vaše útoky taky na dopad do nepřítele se rozdělej do více dalších útoků. Což je všechno, pojď, budeš něco dělat. A teď se mi podařilo, když jsem vyběh z té vzdálenosti, na kterou můžete tu vlastnost zaútočit, nebo použít, tak se mi podařilo ji jakoby nepoužít, jak jste si mohli všimnout. A tyhle orby mají podle mě moc široký útok. Ve smyslu, že i když mě netrefějí, si občas myslím, tak mě stejně trefějí. Což je hloupý. Mimochodem taky s Archerem si samozřejmě můžete nastavit, jak dalece přesný chcete, abyste byli. No, nebo ne nastavit, ty vaše vlastnosti, které získáte za další level. Vidíte, tohle mě nemělo trefit třeba. Já si myslím, že naprosto objektivně mi to nemělo dát damage. Tam ten jeden orb, no tenhle asi pravděpodobně, jo? Nicméně, se nám ho podařilo zabít a teďka z něj dostaneme spousta peněz a spousta itemů. 5% do accuracy, vidíte, že teď máme 95. To jsem nechtěl zmáčknout. Teď máme 95, takže budeme střílet o něco přesnějc. Co je tady to? Chance to gain 10 zkušeností za critical hit, sakra. Attack to create fire, to bude taky zajímavý. A normální potion. Tak si vydáme dalšího patra. A tady to patro je docela dost těžký. Nebudu vám hát. Přes tohle jsem se ještě nedostal. A to už tuhle hru hraju nějakou chvíli. Takže uvidíme, nebo přes tohle jsem se dostal, přes to další jsem se pravděpodobně už nedostal. Tak uvidíme, jak to půjde dneska. Myslím si, že mi docela chybí. A i když, jako mě zas na druhou stranu dost často mě zabíjejí takové věci. Oh, Mystery Potion. Takové divné věci, které mě prostě zabijou na jednu ránu. A já vůbec nevím, jak fungujou. Ne, já ho tam vůbec neviděl. Mně občas přijde, že jsou úplně neviditelný. Tak, já jsem myslel, že tady bodáky nebudou na tomhle jednom směru. Zabije všechny. Musím používat víc poušnů. Dobrý, je mrtvej. Z těch modrých vždycky dostanete truhlici, ve který může být potion, ale taky samozřejmě v ní nemusí být vůbec nic, jak už jsme zjistili. Vidíte, jak ty útoky spawnujou oheň občas? To je takový ten divný zvuk, který to vždycky udělá. A já si vždycky myslím, že mě něco trefuje. A on je to akorát ten oheň, který se objeví. Tak, chance to attack create fire, to už jsme dostali. Dost často se stává, že tady dostáváme duplikační itemy. Jo? Tak, tady se musíme rychle podívat, co to je. Chance to double damage. Chance to slow enemies for one second. Já si vemu double hit. Jo, tady ta věc, ta mě zabíjí hrozně často. Protože za prvý nevím, jak funguje. A za druhý vám dá takový damage, že vás zabije na jednu ránu. Což je divný. Ne, já nechci umřít. Prosím, ještě ne. Na to jsem ještě moc mladý. Oh fuck, za 10 mi to dal. Tak, zabili jsme ji, získali jsme level, což je paráda. Dostali jsme Poison Shroom on crit. To, že se tam objeví taková divná. A zase attack decreased? Vážně? To už není. Ani zábavný. Tak, já prostě blízko k němu nepůjdu, protože on je naprosto zabijácký. Jo, tady už jsme byli.
Pravděpodobně. Takže já půjdu znova sem a někde tady jsme ještě pravděpodobně nebyli. Bych si tak nějak typnul, jo. Tady na té straně jsme ještě nebyli. Takže já to zkusím nějak tady vyčistit a doufat, že neumřu. Tamhle ještě jeden sice vystřelil úplně mimo, ale to nevadí. Byl tam. OK. Splnili jsme další level. Teď já ještě musím najít ty dveře, které jsou tady. A já jdu pryč. A zase tady ta mrcha, která vás dá na jednu ránu. Můžeš mě nechat bejt? Jo, tady to. Tady to absolutně nesnáším. Umřete. Tady se mi vůbec nelíbí. A ještě tady ten úplně blokuje damage, který dávám těm ostatním. Což je taky dost otravný. Wow, nech mě bejt. A tamhle je znova. Oni tady jsou úplně všude. Což mi nepřijde úplně totálně fair. Protože já je samozřejmě nevidím v té změti těch slimáků, který se tady objevujou. Všude, vidíte ho? On tam vůbec není vidět. A já se nemůžu potom dostat k žádný věci. Oho! A tamhle na mě číhal ve dveřích. To je opravdu dost stupidní, mi přijde. Ale jako byl to pěkný run, všechno dobrý. A pak přijde takováhle věc. Ale Archer je fajn. Teďka se podíváme na ty jiný postavy a uvidíte, to je prostě nebe a dudy rozdíl, jo? Když hrajete za jinou postavu. Z mýho pohledu, Archer je úplně hrozně na vrchu. Za ním je to prostě baví hrát. A pak přijde, pak druhý můj oblíbený je ten Berserker. Ten je docela fajn. Ten útok na blízko není zase tak hrozný. Můžete útočit relativně často a máte hop. A máte zábavnou vlastnost, když zmáčnete pravej a prostě šijete. Točíte se a zabijete. Ten váš druhý útok je takovej jakože bum a zabije. Tady ty teda zabije, protože ty jsou jednoduchý, ale není to nic extraordinárního, jo? Nevidíte žádný strašně hustý ty věci, jako vidíte u Archera. I když, jak říkám, Barbar je pořád ještě dobrý. Taky máte o dost víc životů, vidíte? Máte stovku životů. Což je, no tak, umři. Což je docela pěkný, takhle pro začátek. Ale tady to, jo? Vidíte to? Jak, já se tady s ním patlám, jo. Barbar ten má ještě docela, vidíte, a teď mě trefil, to by se mi s Archerem nestalo. Zase. Barbar má daleko, teda Barbar, Archer má daleko větší výhodu v tom, jak útočí rychle a na dálku. Další tenhle, já s ním ani nebudu bojovat, protože bonus defense, to nechci. Co, já se to ani k tomu nemůžu dostat, vidíte to? A taky jsem hrozně pomalej. Jako možná je to tím, že to hraju na normál a ne na easy, jo. Ale připadá mi to, že za tuhle postavu oproti Archerovi je to strašně moc složitý. Jako daleko těžší. Že kdybych to měl přirovnat k něčemu, co znáte, tak Archer je takovej Azazel a všichni ostatní jsou Eve bez Horror of Babylon. Takhle si připadám, když hraju Dungeon Souls. Nevím, jestli to je jako moje chyba, jestli o něco přicházím, jo. On wooden chest. Jestli něco dělám špatně. Každopádně tady jsme měli mít otevřený ty dveře, pokud se nemýlím. Jo, a vidíte to? Co tady sakra má chudák malej barbar dělat? Já ani nevím, kde jsou dveře. A teď mi tady ten veme ještě spousta životu. Na, nech mě bejt. Já se prostě dál nedostanu. S barbarem je to hrozně těžký. A teď, když si dáme Thiefa, jo. Thief je docela zajímavý. Ten střílí střely. Jo, na dálku. Taky má tady tu věc, kterou když zmáčnete pravým, tak to něco trefí a pak to hrozně vybouchne. Kompas vám ukazuje dveře, tady to přitahuje ty. Scattershot on, jo, to chceme. Scattershot on enemy dead. Tak si zkusíme za ní zahrát. Jako on střílí rychle, jo, jeho accuracy je 80, Archer má 90. Což je daleko víc, ale prostě tady, jo,
Když se dostanete do těchto situací, kde máte zabít co nejvíc nepřátel, tak všechny ostatní postavy jsou takový, jakože proti Archerovi relativně dost chabrusáci. Co má druhý skill je, že je neviditelný, jo. Což vám taky jako moc v útoku nepomůže. Já říkám moc v útoku nepomůže. Ono vám to v útoku nepomůže ani trošku a ani vůbec. Prostě můžete se akorát někudy projít neviditelně. Já nechci projít neviditelně, já chci sbírat drahokamy a já chci zabíjet nepřátelé. Tři plus jedna, to nejde tak špatný. Já myslím, že Archer začíná na 4 plus 2. Tak, a co mám dělat tady? Prostě do nich takhle budu šít asi. To je úplně to nejlepší. Tak, hop, teď tam zase vypustím jednu tady tu, pokusím tím zabít co nejvíc nepřátel, i když pořádně nevím, jak to funguje, protože to někam vletí a dává to damage. Což je fajn, ten damage toho není úplně špatný, jo. No, rozhodně ne. Hop. Ale tu neviditelnost jsem ještě nějak jako nikdy pořádně nepoužil. Je to zase na druhou stranu dobrý, když nejste v nějakým úzkým koridoru, jo, že s tímhle střílíte a prostě... útok, to je to nejdůležitější podle mě. Oh shit. A tady je ten úzký koridor, o kterém mluvím, ze kterého se prostě ty vaše střely ani pořádně nedostanou. Tak a to jsme ještě ani neaktivovali tu věc. Jako co hraje v náš prospěch, že jsme dost rychlí. Což je opravdu fajn. Můžete běhat kolem nepřátel a oni vás pravděpodobně nedoženou. A už jsme to zničili všechno. Takže nebylo to tak hrozný, ale musíte adaptovat úplně jiný druh hraní. A ty tam jsou za náma lidi a už je tady Nightmare Typhan. Sakra, the Redeemer se jmenuje. Naštěstí vypadá to, že přichází z druhé strany. A já to ani nestihnu pozbírat. A umřu. Ale tady vám jde už jenom o to, abych vám ukázal ty ostatní postavy a udělali jste si představu, jestli vás to bavilo nebo ne. Warrior, ten je asi úplně můj nejmíň oblíbený. Útočí hrozně pomalu. Běhá hrozně pomalu a je na blízko. Opens golden chests. Tak useful in opening silver chest. Stronger knockback. HP every second when standing on blood. Víte, ani tyhle malý mrchy nezabije na jednu ránu. A jo, tyhle, no. Může ničí ty. Jo, ničíte, melee zase na druhou stranu ničí střely. Což je dobrý. Proto jsem říkal, že je to nuclear throne, ten taky, když máte zbraň na blízko, tak to ničí střely. Což je docela dost pěkný. Ale teda, máme hrozně málo damage s tímhle typanem. Je to úplně jiný druh hraní. Tak, tady to, prostě to dá takhle damage kolem vás, což je hodně dobrý. To se mi líbí. Já mám, health increased, aspoň myslím. Nebo attack speed increased, tam pravděpodobně bylo, co budeme chtít. Já si vemu tady ten. Tak, tady nevím, jak mám proběhnout, aby mi to nedalo žádnou damage. Prostě proběhneme, damage dostaneme. Ne, health se nám zvětšilo. Vlastně jo. Blesk! Aha, a všichni instantně umřeli. Taky si ukážeme, co samozřejmě dělá ta druhá věc. Abyste to viděli. Tak, to vystřelí takovou takovou kosu. Takže tenhle má velice silný útoky. Jediný se samozřejmě nehraje v jeho prospěch, že jeho atak není moc rychlý, jeho útok. A pojď, no tak. A samozřejmě je na blízko. Jo, to jsou vždycky jediný problémy, který s tím mám. Že jsou na blízko. Ale jinak celkově mi ta hra přijde opravdu super udělaná. Velice pěkně. Je to zkombinovaný dohromady úplně všechno, co mám rád. Mimochodem, já jsem neklik nahoru, abych prošel do dalšího levelu, jo. Ale evidentně hra rozhodla za mě.
Takže se nedá nic dělat. Chance to parry attacks. Oh, to si berem. Když jsme tak nablízko, max health increase. Tohle by mohl být můj nejlepší run za Warriora. Pravděpodobně. Warrior je asi můj druhý, i když to jsem říkal o Barbarovi. Tady ty jsou ještě dobrý. Každopádně z mýho pohledu na Archera nic nemá, ale Warrior je taky velice silný se svýma útokama. Přijde mi, že má silnější útoky než ten Barbar, zvlášť, že takhle můžete zabít na jednu ránu a dáme si samozřejmě do útoku. Ale když se zaměříte na nepřátelé jako jedna na jednoho, tak dokud nemáte nějaký updaty. Teda upgrade. Aha, možná jsem měl použít tady to. To by bylo pravděpodobně daleko efektivnější. Tak. Když se pořádně naučíte ty střely trefovat tím vaším mečem, blesk, tak v podstatě nemáte šanci dostat damage. Hop, hop, hop. Umři, dneska to budou možná trošku delší první dojmy, ale to nevadí, ne? Aspoň uvidíte všechno úplně pořádně a dokážete si udělat přesně představu o tom, jestli by vás to bavilo hrát nebo ne. Trefil jsem mi toho druhého? Já myslím, že jsem ho trefil. Tak, hop, hop, hop. A vidíte, a tomuhle se prostě strašně blbě vyhejbá. Tak, musíte mít opravdu naučený ty jejich útoky. Oh, Redeemer přišel. Redeemer je tady. Já myslím, že už jsem si něco koupil, ne? Už jsem si něco koupil? Ne! Nech mě bejt. Redeemře. Já myslím, že už jsem si něco koupil. Jako můžete tady dál farmit, pokud se nebojíte. Každopádně Redeemer si vás pravděpodobně najde kdekoliv, kde budete farmit. Tak, protože já si nejsem úplně jistý, jestli má omezeno, kudy může chodit. Tak, to nebyl ideální začátek, co se týče tohodle. Tak, hop, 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 zabij ho tímhle. Já se podívám, co je v tomhle. Oh, cannonball. Nevím, co to dělá. Každopádně, ne, ne. Tak, zabijeme je takhle. Těch jsme tady tolik neměli. Předtím, plesk. A on zaútočí na všechny najednou. Problém je v tom, že on tam je jenom jeden. Samozřejmě. Takže se na něj blbě útočí. Ale tohle mu nějaký damage dá. Umři. Sakra. To si pravděpodobně to druhý si nechám, až se tady objeví u mě zase víc nepřátel. Přesně tady na to. To se mi líbí. Tenhle útok mám rád. Já se podívám, jestli... Ne. Damage. Já jsem chtěl vyzkoušet, jestli vám dává kontaktní damage. Což nedává. Hop. Tenhle mi připomíná toho. V Rogue Legacy. Tu postavičku. Jestli tu hru znáte. Já si myslím, že ji znáte. A už mi došly poťáky. A já myslím, že... Jsme v pytli, když si nebudu dávat pozor, ale to nevadí. Já vám ukážu ještě aspoň ty další postavy. Umřeme, pojď, zabij nás, chlapče. Já se ti tady oddávám. Hop, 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 tak. Tak, a jsme mrtví. Přesně podle plánu. Podíváme se ještě v rychlosti na Wizarda a Klerika, jo. Wizard je docela zajímavý v tom, samozřejmě taky se, on se spíš soustředí na to, aby kontroloval určitý oblasti. Váš normální útok je tady to. Prostě vystřelíte takovou divnou věc, takže vaše accuracy není zas tak velká, když se podíváte na tohle, jo. Prostě střílíte firebally. Váš pravý útok je docela hustý. Začnou prostě padat ohnivý věci ze země. Je to takový ohnivý blizzard, dal by si, jak se jmenoval ten útok Warcraftu, nějaký fire... Fire Rain to bylo zase v gotiku. No, nicméně je to docela silný a docela dobrý ovládání prostředí. Increase health. Váš druhý speciální útok je, na ten se hnedka podíváme, je tady to, jo? Vy se někam...
Dobrá, já vám ho ukážu ještě jednou. Vy se někam nateleportujete, tak, a všechny stunete a pak můžete pustit tady ten ohnivej déšť na něj a oni umřou. To je zhruba tak všechno, co dělá mák. Je takovej, jako každá postava je opravdu originální a zajímavá. Což je na tom opravdu, opravdu dobrý. Občas se nenateleportuje. Což nevím proč. A ten stun je dlouhý a dá se s ním dělat relativně dost věcí. Takže je to fajn. Nicméně doporučuji pravděpodobně nejdřív tuhle hru začít hrát na easy. Protože není úplně nejlehčí. A co se týče toho priesta, tak priest, ten je takovej, jako, má zase super gimmick k tomu, jo, protože vy střílíte takovýhle věci, které prostě se odrážejí, procházejí nepřátelama a všechno, jo. A pak můžete použít tady tu zeď, do který, když vystřelíte vaše střely, tak ty střely se roztrojej. A budou takhle lítat úplně všude. A... Mystery Potion. Na pravém čudlíku máte věc, která vás vyhýluje. Tak víte, já se zase můžu postavit zeď. A takhle to můžu roztrojit. Takže jako zase zajímavá věc, ale říkám si, že prostě pořád žádná ta postava Archerovi nešahá ani po kotníky. Prostě z nějakého důvodu Archer je u mě top hrdina a baví mě to za něj hrozně moc. A ostatní postavy jsou takový jakože, jako já bych za ně hrál, kdyby byly o něco zajímavější, i když samozřejmě tady ten priest toho umí docela dost. Nejdivnější je to asi u těch postav, jak říkám, který střílejí na blízko. Jo, takže celkově týhle hře rozhodně dávám plus, ale musíte si na to zvyknout. Je to trošku něco jiného. Každá postava funguje jinak a musíte k tomu prostě adaptovat svůj styl hraní. Nemůžete být občas prostě u těch postav, který střílejí na blízko, nemůžete být úplně hr a hned do toho jít, jak byste čekali u postav na blízko. Ale musíte si dávat pozor na to, abyste, ono to jenom neroztrojí, ono to rozpoustají. Musíte si dávat pozor na to, abyste odráželi nepřátelské zbraně, protože budete dostávat nepřátelské střely, budete dostávat víc damage, prostě nemůžete jít do toho za stolik po hlavě. Na druhou stranu u Archera, což byste, což byste čekali, že prostě budete je kajtovat a běhat s nima v poobrazovce a všechno, tak s Archerem zase do toho budete naprosto nehorázným způsobem šít. Je to jiný než ostatní věci. A proto se mi ta hra asi líbí a rozhodně mám v plánu jí ve volném čase hrát ještě do budoucna, abych se samozřejmě dostal do dalších levelů. Každopádně to byl Dungeon Souls na Steamu v Early Access. Určitě se na to podívejte, pokud se vám tenhle ten styl her líbí, protože myslím, že nebudete zklamaný. Dodám vám do popisu samozřejmě odkaz na Steam stránku téhle hry, takže nebudete muset dlouho nikde hledat. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, dejte mi odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.